tak musím říct, že tenhle ten týden byl dost těžký pro nás po tom špatném zápasu v Liberci, ale na druhou stranu jsme se připravovali na domácí zápas a věřím, že jsme velice dobře připraveni, takže věřím, že ten zápas bude úplně jiný než zápas v Liberci. Hrajeme proti Slovácku. Slovácko velice nepříjemný soupeř. Myslím si, že jejich velká výhoda je v tom, že už jsou spoustu řeknu roku pohromadě, to mužstvo je velice zkušený. Minimum změn tam došlo, myslím, že jenom ke dvou nebo ke třem změnám, takových řeknu klíčových změnách, které v tom mužstvu jsou, takže určitě nás čeká velice, velice těžký soupeř. Navíc v minulé sezóně atakovali, řeknu až do posledního utkání, čtvrtou příčku. No, myslím si, že hlavní přednost soupeře je ta, že jak jsem řekl, jsou velice zkušení a mají rychlou kombinaci, kvalitně brání, nedostávají moc gólů. Myslím, že i když teďka v tom zápase posledním s Budějovicemi čtyřikrát gól střelili, tak jim tomu hodně nahráli chyby Budějovic, ale na druhou stranu velice kvalitní soupeř i směrem dopředu. Takže já jenom věřím, že tenhle ten soupeř nám sedí, nebo bude nám sedět znovu, protože jsme minulé sezóně dvakrát vyhráli a že i tentokrát budeme úspěšní my.